Tak jo, tak oficiálně teda všichni tady vítám na dnešním, já jsem nějaká rozhozená teď už, vítáme vás na dnešním bloku expertů. Dneska přijala pozvání paní doktorka Petra Svobodová, která je historička a momentálně působí v Muzeu romské kultury. Takže nám dnes poví trochu víc o muzeu, o své práci v něm a o aktivitách, které momentálně v muzeu probíhají. Tak já bych tímto ráda předala slovo. Takže ještě jenom dobré odpoledne. Já děkuji za pozvání jménem Muzea romské kultury i jménem svým. Přiznám se, že tato přednáška je pro mě premiérová, jednak tou online formou, ale i tím tématem, protože moje dosavadní přednášková činnost většinou směřovala k jiným tématům, ať už to byla architektura nebo historie Brna 19. a 20. století. Takže teoretickou přednášku zaměřenou na aspekty odborné činnosti Muzea romské kultury jsem si připravovala poprvé. A musím říct, že samotnou mě i překvapilo, jaká šíře aktivit se našeho muzea, nebo obecně všech muzeí samozřejmě, ale i speciálně Muzea romské kultury týká. Takže můžeme rovnou začít takovou, řekněme, nejjednodušší a nejznámější definicí, co vlastně muzeum je, a to se týká jakéhokoliv muzea. Definuje nám to zákon číslo 122/2000 sbírky o ochraně sbírek muzejní povahy a o změně některých dalších zákonů. V tomto zákonu se v paragrafu 2 v odstavci 4 říká, že muzeum je ta instituce, která získává a shromažďuje přírodniny a lidské výtvory pro vědecké a studijní účely. Zkoumá prostředí, z něhož jsou přírodniny a lidské výtvory získávány, z vybraných přírodnin a lidských výtvorů vytváří sbírky, které trvale uchovává, eviduje a odborně zpracovává. Umožňuje způsobem zaručujícím rovný přístup všem bez rozdílu jejich využívání a zpřístupňování, poskytováním vybraných veřejných prospěšných služeb, přičemž účelem těchto činností není zpravidla dosažení zisku. Galerii je potom muzeum specializované na sbírky výtvarného umění. Ta definice sice zní složitě, je taková popisná, ale nicméně poměrně dobře reflektuje tu samotnou činnost. I když já se přiznám, že o něco raději mám definici ICOMu, to znamená International Council of Museums, Mezinárodní rady muzeí, která sice pochází již ze 70. let minulého století, ale podle mě je stále platná. A tato definice říká, že muzeum je stálá nevýdělečná instituce ve službách veřejnosti a jejího rozvoje, otevřená veřejnosti, jež získává, uchovává, zkoumá, zprostředkuje a vystavuje hmotné doklady o člověku a jeho prostředí za účelem studia, vzdělávání, výchovy a potěšení. A myslím si, že právě to potěšení je velmi důležité připomínat, protože samozřejmě my předpokládáme a naším cílem vůbec je návštěvníka v muzeu edukovat, ale zároveň mu poskytnout zážitek, který ho ideálně tedy potěší, ale může ho i rozesmutnit. Musí prostě vyvolat emoce, musí člověka, návštěvníka také vyvést poněkud z jeho komfortní zóny, protože jenom potom si vlastně ty informace bude lépe a déle pamatovat. Ale to potěšení, aby návštěvníka, návštěva muzea, expozice nebo výstavy bavila a aby to bavilo ostatně i ty muzejníky, kteří pro návštěvníky expozice a výstavy připravují, tak to je také velmi důležité. Ostatně, kdo by chtěl pracovat někde, kde ho to nebaví, nečiní mu to potěšení. Samozřejmě v současnosti, jak jsem zmínila, ta definice je již ze 70. let, tak v současnosti připravuje na příští generální konferenci ICOMu, která se bude konat shodou okolností v Praze v roce 2022, tak teď pracuje komise, která připravuje novou definici muzeí a ta samozřejmě bude reflektovat i současné trendy ve světě. To znamená, bude zdůrazňovat pravděpodobně genderový aspekt,
bude nějakým způsobem reflektovat vůbec diskuzi o klimatu, o životním prostředí. Nicméně já se domnívám, a aniž bych chtěla zazovat české muzejnictví a své kolegy, tak si myslím, že my máme zatím co dělat s tím, abychom naplnili maxima té stávající definice. Čím se vlastně odlišuje muzeum od, nebo muzea, čím se odlišují od řady jiných paměťových institucí, protože k paměťovým institucím můžeme počítat například i vědecké knihovny a další, nebo samozřejmě kulturní památky. Čím se odlišuje? Je to tím, že spravuje sbírkové předměty. Sbírkové předměty jsou součástí kulturního dědictví. A kulturní dědictví se může nacházet buď, to znamená, a má je v referátu státní památková péče, tedy konkrétně Národní památkový ústav, anebo se nachází in fondo, to znamená ve sbírce, a potom je to záležitost muzeí. Sbírkový předmět, neboli muzálie, jiným slovem, je, jak definice praví, selektovaný autentický objekt reprezentující muzeální kulturní hodnotu. Tak uznávám, že to nezní příliš atraktivně, nicméně to poměrně dobře popisuje, co to je. Muzejní nebo sbírkový předmět muzeálie vzniká muzealizací, což jsou odborné aktivity, které vedou k tomu, že se z jakéhokoliv předmětu nebo téměř jakéhokoliv předmětu stane předmět sbírkový, součást sbírky. To znamená, že má ty kvality a hodnoty, o kterých byla řeč v té definici, která říkala, co je muzeum. Muzealizace probíhá v několika stupních. Nejprve je to selekce, to znamená, že se ten daný předmět musí vybrat, vyselektovat. Potom je třeba ho uchovat a evidovat, to znamená tezaurovat, proto tezaurace. A když je vybraný, je popsaný, je uchovaný, je o něj dobře pečováno, třeba nakonzervovaný, tak je možné ho prezentovat veřejnosti. A to klasicky formou muzejních expozicích anebo muzejních výstavách. Ale samozřejmě jsme v 21. století a to, že já mám problém s moderními technologiemi, ještě neznamená, že jsou takoví všichni muzejníci. A i naše muzeum a moji kolegové využíváme moderní technologie ve smyslu prezentace pomocí audiovizuálních techniky, používáme webové stránky, sociální sítě a nejrůznější sociální sítě, takže se snažíme i tímto zpřístupnit vlastně bohatství a obsah našich sbírek široké veřejnosti, protože samozřejmě ne všichni si najdou cestu do muzea, i když nám muzejníkům by se líbil pravý opak. Ty sbírkové předměty v obecné rovině můžeme mít. Mohou to být artefakty, to znamená objekty, které byly vytvořeny člověkem, což je řada předmětů, ať již prostě běžné potřeby, zrcadla, máme prostě cokoliv, hřebeny, prostě cokoliv, co je vytvořeno člověkem, samozřejmě knihy, korespondence, kresby, obrazy, cokoliv vás napadne, různé automobily, motorky, samozřejmě mohou být sbírkovými předměty, prostě celá škála předmětů. Nebo to mohou být i mentefakty, to znamená prokazatelný myšlený poznatek. Takže předmětem vlastně muzejního sbírání, sbírkotvorné činnosti, mohou být třeba lidové tance nebo jazyky a podobné záležitosti. Věc, kterou si zřejmě představí každý poměrně dobře, tak to mohou být naturfakty nebo naturfakta, to znamená prokazatelně existující přírodní objekty, jako jsou lastury, kostra velryby, já myslím, že to si z Národního muzea pamatuje řada lidí ještě z té staré muzejní expozice, lisované rostliny, vypreparovaná zvířata a další objekty. Sbírkové předměty se združují podle svého tématu do sbírkových fondů,
Sbírkové fondy se mohou združovat do takzvaných podsbírek a podsbírky tvoří sbírku. Takže mluvíme o tom, že muzeum má svoji sbírku a ta se dělí na další podsbírky. To mimochodem vůbec nebylo, toto rozdělení, předmětem zákona. To vzniklo prostě praxí, takže všichni mluvili o sbírkách a během těch brainstormingů, které probíhaly třeba při přípravě toho stávajícího zákona, tak vykrystalizovalo slovo podsbírka a musím říct, že se velmi dobře ujalo. A teď tedy, čím se zabýváme přímo v Muzeu romské kultury. Na úvod bych si dovolila uvést motto muzea a to zní. Jsme prostorem pro setkávání kultur, otvíráme cesty ke kořenům romské identity, uchováváme a zpřístupňujeme kulturu a historii Romů jako součást světového dědictví, přispíváme k toleranci a vzájemnému porozumění pro dialog kultury. Myslím, že to velmi pěkně vystihuje naše, nebojím se říci, poslání. Muzeum romské kultury bylo založeno v roce 1991, to znamená, že příští rok slavíme krásných 30 let, to přímo 7. dubna, předvečer Mezinárodního dne Romů, který se tradičně slaví 8. dubna. Bylo to romských intelektuálních organizace v Brně. Od roku 2005 je muzeum státní příspěvkovou organizací spadající pod Ministerstvo kultury České republiky. A v evropském kontextu jde o unikátní instituci, která globálně dokumentuje kulturu Romů a Sintů, respektive mnoha různých romských subetnických skupin a komunit. To, že Muzeum romské kultury vzniklo v Brně a nikoli v Praze, není náhoda, protože v Brně byla silná tradice romského osídlení. My mluvíme o takzvaných původních moravských Romech, kteří se na Moravu dostávali a na Moravě se i usidlovali, usazovali již od, řekněme, 18. století. Ostatně z okolí Brna nebo z jižní Moravy pocházel i první vysokoškolsky vzdělaný Rom, doktor Tomáš Holomek, což je zhodou okolností, nebo možná to není až taková zhoda okolností, dědeček naší současné paní ředitelky, doktorky Jany Horvátové, rozené Holomkové. Ostatně její otec, inženýr Karel Holomek, byl právě u založení Muzea romské kultury, protože také patřil k předním romským intelektuálům, a to již od dob obrodného procesu z přelomu 60. a 70. let minulého století. Sbírka Muzea romské kultury je zapsána v takzvané centrální evidenci sbírek, my to zkracujeme jako CES, což je seznam, který vede Ministerstvo kultury ze zákona, z té 122. A sbírka obsahuje přes 65 tisíc kusů sbírkových předmětů, což znamená zhruba, že to je 30 tisíc evidenčních čísel. Je členěna do 4 podsbírek a v rámci nich do 13 sbírkových fondů. K tomu můžeme přičíst takzvanou pomocnou evidenci, nebo my tomu říkáme, ne úplně správně, tady musím podotknout, takzvaná nesbírka, a ta čítá zhruba 37 tisíc předmětů, které doplňují ty sbírkové předměty o určitý kontext. Můžeme si to představit, že buď to doplňují, je to třeba korespondence nutná k pochopení toho, proč je ten předmět zařazený do sbírky, a nebo jsou to prostě předměty, které jsou sice cenné, ale nikoli tak hodnotné, aby byly součástí sbírky. Podsbírky máme 4, a to je romská tematika, fotodokumentace, audiodokumentace a videodokumentace. Jak dále uvidíte, tak v podstatě romská tématika pokrývá 9 dalších sbírkových fondů.
protože fondy jako fotodokumentace, videodokumentace, audiodokumentace, ty tvoří samostatné podsbírky, ale pod takzvanou romskou tématiku spadá ještě sebedokumentace, písemný materiál a nezbírkové kopie archivních předmětů, archivních materiálů, textil, šperk a ceniny, výtvarné umění, dokumentace tradičních romských řemesel, profesí, dokumentace vybavení romského interiéru, dokumentace vývoje romských obydlí, plakáty a pozvánky, ohlasy romské kultury, kultuře majoritní. Tomu my říkáme většinou ohlasovka. Samozřejmě nemluvíme o tom v plných názvech, ale ve zkratkách, ale já se pokusím dodržet naše vlastní názvosloví. Začneme fondem fotodokumentace, který je jeden z nejrozsáhlejších a musím říct i velmi zajímavých. Ten čítá zhruba 25 000 sbírkových předmětů. Mohou to obsahuje černobílé a barevné kinofilmy, ploché negativy, černobílé a barevné fotografie, diapozitivy, včetně fotografií digitálních a pohlednice. Co na těch vlastně fotografiích nejčastěji bývá? Velmi často fotografie dokumentují chod muzea, to znamená, že jsou neustále dokumentovány všechny, nebo téměř všechny aktivity muzejní, ať již jsou to kulturní a doprovodné programy, nebo dokonce i některé interní akce, jako je jednání redakční rady Biltenu Muzea romské kultury a další. Ale jsou to samozřejmě historické fotografie ze života Romů v 19. a 20. století, včetně dokumentace holokaustu Romů a Sintů, kdy máme například fotografie takzvaných cikánských táborů v Hodoníně u Kunštátu nebo v Letech u Písku. Fond fotodokumentace nebo podzbírka fotodokumentace obsahuje i některé originální autorské kolekce, například autorskou kolekci fotografií Andreje Pešty, to je ten muž na obrázku, což byl první romský fotograf nebo první fotograf romského původu v Československu. A on nám vlastně předal do muzea svoji celoživotní fotografickou kolekci, ale on byl vůbec jako velmi, až bych řekla, renesanční osobnost. A nebyl to profesionální fotograf, to nikoli, on se nezajímal o teorii fotografie, ale byl to prostě jeden způsobů, kterým on poznával svět. On i maloval, vyřezával, vynalézal, byl neuvěřitelně manuálně zručný. A před několika málo lety mu kolega, kurátor fotofondu, uspořádal v muzeu výstavu, která byla velmi úspěšná, vyšla ostatně, vyšel k tomu i katalog. Ještě se k tomu dostanu. Takže to máme fond fotodokumentace. Já doufám, že to je alespoň trochu vidět. Tady jsou některé z těch starších záležitostí, kdy fotografie právě dokumentují ten život. Tady vidíme vlevo osadu a samozřejmě pak jsou to nějaké další pohlednice, takové žánrovky, bych až nazvala. A tady to jsou potom už digitální fotografie, samozřejmě dokumentující různé akce a aktivity muzea. Ten snímek, teda z mého úhlu pohledu, je to vpravo nahoře, tak ta dáma ve večerních šatech je právě paní ředitelka, doktorka Anna Horvátová, a kolega vlevo je Honza Šarišský, náš nepostradatelný depozitární technik, kdy vlastně oba jsou v muzeu od jeho, téměř od jeho začátku, téměř celých těch 30 let. A samozřejmě to ostatní, to jsou fotografie třeba z výzkumu. Následuje fond videodokumentace.
který obsahuje zhruba 500 sbírkových předmětů. Je to nejrůznější videomateriál uložený jak v analogové nebo v digitální podobě. V analogu to jsou VHSky, mini DV kazety a další věci. A z těch digitálních tak to jsou DVD média, MP4 a další soubory. Opět obsahují dokumentaci chodu muzea, nejrůznější ale hudební vystoupení, taneční vystoupení, workshopy, dokumentace rodinného života Romů, ale i rozhovory s pamětníky a umělci. Takže to je velká sbírka, řekla bych i. Muzeum samo vystupuje v některých případech jako, řekněme, producent nebo nakladatel, takže v produkci muzea vznikla řada dokumentárních filmů. Já tady zmiňuji například film To jsou těžké vzpomínky z roku 2002 o romském holokaustu, prezentační film o Muzeu romské kultury z roku 2008, který režírovala kolegyně Anna Juránková, později Babiárová, nebo portrét rakouské výtvarnice Čeho Stojky s názvem Žít z roku 2009, nebo trojice snímků o romských sportovcích Svět bez hranic z roku 2004, což režíroval kolega Martin Chlup, protože většina kolegů na postu kurátora fondu Video jsou takové, řekla bych, také hodně všestranné osobnosti, většinou dokáží obsluhovat kameru, stříhat, takže jsou to režiséři. Můj současný mladý kolega Robin Stria je velmi talentovaný mladý vlastně romský kameraman a režisér, už také získal několik ocení na mezinárodním fóru. Myslím si, že o něm ještě hodně uslyšíme. A takhle zhruba vypadá to natáčení, ta blondýnka úplně vlevo, tak to je právě zezadu kolegyně Aňa Babiárová a natáčí nějakou úplně typickou situaci při výzkumu, kdy pán hovoří o nějaké výrobě, kovovýrobě v tomto případě. A vpravo, jak jsem zmiňovala, dokumentární trilogie Svět bez hranic, Romové a sport. Velmi blízký fondu videodokumentace je fond audiodokumentace. Ten obsahuje zhruba 700 sbírkových předmětů. Audiomateriál, tak to jsou oficiálně vydané nosiče s romskou hudbou od gramodesek přes magnetofonové kazety a v nejnovější době samozřejmě CD nosiče a vlastní audiozáznamy vytvořené muzejními pracovníky. To se týká jak té audiodokumentace, tak videodokumentace. To jsou takzvané born digital záznamy, to znamená, že jsou nahrané a editované v digitální formě. Našeho vlastního výzkumu, který se v posledních letech zaměřoval třeba i na dokumentaci romské hudební scény. Samozřejmě spadá tam taky řada rozhovorů s pamětníky, s umělci a pochopitelně dokumentace chodu muzea, našich vlastních akcí. Muzeum i v tomto případě vystupuje jako producent a vydalo CDčko například Gila Dila Diloja, to je můj přízvuk, z roku 2002 a CD s písněmi To jsou těžké vzpomínky, myslí se těžké vzpomínky na romský holokaust. Toto CDčko jsme v loňském roce znovu vydali. Obsahuje například i velmi známou píseň Auschwitzaté Hikerbáro, v Auschwitzu stojí velký dům, právě vzpomínku a píseň, která připomíná hrůzy holokaustu přímo v Auschwitzu 2 Birkenau, takzvané tedy v Osvětimi Březince. Je to velmi silná výpověď a je to tam, myslím, v podání Emílie Machálkové, která tuto píseň vlastně velmi často interpretovala. A tady už jsou některé vlastně ukázky z té sbírky, tady Queen of the Gypsies,
klasické čardášky jsem tady vybrala. Takže i to může být předmětem sbírky. Další z fondů je dokumentace tradičních romských řemesel, profesí a zaměstnání. Tento fond obsahuje zhruba 900 sbírkových předmětů a dokumentuje například řemesla kovozpracující, to znamená kovářství, umělecké kovářství, kotlářství, cínařství, výroba sít a předmětů z plechu, zvonařství, výroba zbraní, nožů, šperků a drátenictví. Protože Romové v minulosti se skutečně velmi často živili kovozpracujícími řemesly a v některých částech, například Slovenska, Rumunska a tímto východním směrem vlastně tato tradice byla živá do relativně nedávné doby. Pak máme dokumentaci řemesel zpracovávající materiál organického původu, to znamená dřevozpracující výroba, výroba hudebních nástrojů, výroba sproutí, pletení ze slámy, pletení z kukuřičného šustí, výroba košťat, výroba kartáčů a štětek, zpracování hlíny a podobné. Jsou to většinou taková jako drobná řemesla, ostatně i romský kovář nepracoval v kovárně, tak jak si to asi dovedeme všichni představit, nebo jak to máme i zafixované z nejrůznějších třeba pohádek, když jsme teď v době adventu, ale romský kovář pracoval v sedě, měl měch, mnohem menší, a takovou přenosnou kovadlinu tu můžeme, nebo můžete vidět i v naší stálé expozici, protože samozřejmě Romové byli kočovníci, až hluboko do 20. století, takže bylo třeba, aby si tu svoji dílnu jakoby nesli sebou. Takže i to ovlivňovalo předměty, které byly schopni vyrábět a produkovat a které my tedy chováváme. K dalším způsobům obživy patřilo třeba brusičství, provozování zábavních podniků, koňské handlířství. Tak Rom jako koňský handlíř, tak to je velmi ikonická záležitost. Ve sbírce jsou prezentovány, nebo máme uloženy jak nástroje, tak i finální výrobky. Tady máme kolo, ostatně kolo je i součástí loga Muzea romské kultury a objevuje se i na romské vlajce. A je to samozřejmě synonymum a signál odkazující k tomu kočovnému způsobu života. A tady jsou nějaké další výrobky, kovové nádobí, náčiní, a tohle už jsou fotografie i z výzkumu, kdy kolegové během výzkumných cest dokumentovali tu ještě stále živou tradici vlastně na východ od České republiky. Tady další vlastně z těch tady dřevozpracující nádobí, náčiní, korítka, těch máme velkou řadu v muzeu. Dalším fondem je fond textilu, který obsahuje zhruba 1200 sbírkových předmětů. Je to velmi atraktivní materiál, jsou to oděvy různých historických skupin Romů, a to tradiční i současné oděvy, které získáváme nákupy, dary, terénním výzkumem, a kolegyně etnografky to dělí vlastně pro lepší jaksi zvládání toho fondu a lepší orientaci na ženský oděv, mužský oděv, dětský oděv, ruční práce a bytové textílie. Ve sbírce jsou jak originální kusy, tak i máme vytvořenou řadu kopií, do kterých se někteří naši kolegové oblékají například při tradiční muzejní noci, brněnská muzejní noc v květnu, každoročně až na ten letošní výpadek způsobený covidem,
A když se do toho oblékne některý z našich kustodů do obleku třeba romského vajdy, to je od slova, a to vzniklo jako vévoda, to znamená jako šéf vlastně romské skupiny, obleče si takovou ozdobnou kazajku s velkými stříbrnými knoflíky, tak je to velká paráda. Myslím si, že kolegu Štefana si takhle vyfotil na svůj Instagram i současný ministr kultury Lubomír Zaorálek při nějaké příležitosti. Je to taková fotogenická záležitost. Tady je ukázka dalšího ženského oděvu, klobouk, šátek. Takové věci vlastně dokumentujeme. Dalším z velmi atraktivních fondů je fond šperků a cenin. Ten obsahuje téměř 400 sbírkových předmětů. Jak říkám, velmi atraktivní, protože tam máme šperky z drahých kovů, ze zlata, stříbra, bižuterie, bižuterních doplňků, to znamená prsteny, náhrdelníky, náramky, korále pro muže i pro ženy i pro děti. Máme ve sbírce tradiční šperky, to znamená rodové šperky, rodové prsteny, které si předávaly třeba rody koňských handlířů, ale máme tam i současnou šperkařskou tvorbu zastoupenou. Přiznám se, že jedním z našich ikonických předmětů je zlatý dudlík, což je skutečně dudlík ze zlata. Nemám fotografii, se mi nepovedlo stáhnout do prezentace. A to samozřejmě ne, že by ten zlatý dudlík nějaké mimčo někdy reálně používalo, ale je to samozřejmě statusová záležitost. Ale je to jeden z našich takových jako kurioznějších předmětů. Tady vidíme prsteny, samozřejmě náušnice, závěsné náušnice. Je k tomu vydán i katalog, takže jako to je velmi pěkné pokoukání. Takže to je fond šperků a cenin. K rozsáhlejším fondům patří fond výtvarného umění, který obsahuje zhruba 3700 sbírkových předmětů. Jsou to výtvarná díla, volná výtvarná díla, vytvořená amatérskými i profesionálními umělci romského, ale i neromského původu. A fond obsahuje malby, kresby, grafiku, ale ořád méně i skulptury nebo složky, většinou dřevěné. Pomocnému materiálu v tomto případě patří korespondence, katalogy z těch nejznámějších jmen zastoupených v našich sbírkách, tak to je třeba Rudolf Zurko, který tvořil takovou velmi zvláštní technikou, kdy vytvářel obrazy ze zbarevné skleněné drtě. Já tam mám nějaký obrázek, ale ono to vyfocené tak nevynikne, protože ty obrazy mají takový jakoby až mechový povrch a zachycují v tomto případě vlastně nějaké situace ze života Romů. Potom obrazy třeba rakouské malířky Čeho Stojky, což byla velmi pozoruhodná osobnost. Ona byla autodidakt, ona se sama naučila nejenom malovat, ale i číst a psát. Ona ještě pamatovala vlastně tu kočovnou tradici, její rodina přežila holokaust, věznění, a ona vlastně vzpomínky jak na ten kočovný život, tak i na hrůzy holokaustu potom zpracovávala ve svém výtvarném díle. Takže velmi pozoruhodná záležitost. Míla Doleželová, tak to je autorka neromského původu, která právě ale zpracovávala romskou tématiku velmi často. A z té nejmladší generace třeba zmíním Ladislavu Laťku Gažijovou, což je současná mladá talentovaná romská výtvarnice. Její rodina Gažijových vlastně pochází z východního Slovenska. Její sestra Lucia, to je velmi jako umělecky založená rodina, tak Lucia je zpěvačka, herečka, manželka Petra Svobody, to znamená syna Karla Svobody, zesnulého skladatele známého. Takže je to taková opravdu umělecky založená rodina Gažijových.
A tady to vlevo, to je právě Rudou Curko a ta metoda Skleněné drti a vpravo Míla Doležalová. Její obrazy poznáte, to jsou takové Romové, je to tak, je tam možná i cítit trochu ta mexická tradice, bych řekla. Já tam vidím malinko i Frídu Kahlo a jsou to plátna pro velké oči, jak byla nazvaná výstava i katalog. K těm menším fondům patří třeba dokumentace vybavení romského interiéru, počítá zhruba 260 sbírkových předmětů a patří k tomu třeba vybavení kuchyně z první poloviny 20. století, různé nádobí, malované talíře, dózy, sošky svatých. Tady jsou vidět v takovém jako poměrně typickém uspořádání takového svatého koutku, bych to nazvala. Fond dokumentující vývoj romského obydlí obsahuje modely tradičních staveb a jejich obrazovou dokumentaci. V podstatě jedinou výjimkou je kočovný vůz z roku 28, který je vystaven ve druhém sále stále expozice muzea. Takže tady jedna z těch fotografií. Fond plakátů a pozvánek, tak ten obsahuje zhruba 16 sbírkových předmětů a jsou to předměty vztahující se k romským či Romy inspirovaným kulturním a společenským akcím, jako jsou festivaly, konference, semináře a jiné veřejné akce. Rozsáhlý nebo rozsáhlejší fond je fond písemného materiálu a nezbírkových kopií archivních dokumentů. Písemný materiál obsahuje třeba 2000 sbírkových předmětů a jsou to originální dokumenty mapující historii Romů u nás v zahraničí od minulosti do současnosti. A jsou to nejrůznější osobní doklady, dopisy, písemnosti z konferencí, seminářů, materiály z činnosti romských spolků, politických organizací, významných romských a proromských osobností. Takže jsou tam soubory materiálů pocházející z činnosti Miroslava Holomka, další právě člen rodiny romských Romů Holomků, což byl mimo jiné předseda Svazu cikánů a Romů v letech 69 až 73 minulého století, Vladimíra Oláha, romského básníka, aktivisty, Miroslava Didiče, to byl pedagog, nebo je to pedagog, zakladatel takzvané květušínské cikánské školy pro vzdělávání mladých Romů. Květušín, to jsou jižní Čechy. Kromě písemných a tištěných dokumentů jsou ve fondu uloženy i trojrozměrné předměty nejrůznějšího typu, ale jich tam méně, jsou různé odznaky, medaile. Kopie archivních dokumentů, máme jich zhruba 2600, nebo bude jich těch předmětů samozřejmě o něco víc. A to jsou kopie materiálů, které se stahují dějinám Romů a jsou uložené v archivech České republiky, především v Národním archivu v Praze, v Moravském zemském archivu v Brně, ale částečně také v zahraničních archivech, ať už je to Slovenský národní archiv v Bratislavě nebo Archiv státního muzea v Osvětimi. Jsou to materiály týkající se převážně první poloviny 20. století, holokaustu Romů a Sintů a období po druhé světové válce. Materiály z různých stupňů vlastně státní správy a samosprávy, nejrůznější nařízení, mandáty a výnosy. Ostatní historická období, myslím tím starší historická období, jsou zachycená spíše zlomkovitě. Je to taková spíš badatelská záležitost. Je to proto, abychom měli v té maximě loučeny archiváli, archivní dokumenty vztahující se právě dějinám Romů a měli je k dispozici. Samozřejmě pokud někdo, my umožňujeme baratomu přístup tady do sbírkových kopií, ale pochopitelně, když to někdo chce použít a publikovat a citovat, tak je potřeba domluvit se s tou institucí, do které to patří, to znamená třeba s Národním archivem v Praze domluvit reprodukční práva a podobně. U nás to skutečně spíš slouží k těm studijním důvodům, abychom stále jezdit do Prahy a tak. Samozřejmě vznikalo to od doby založení muzea, tak v dnešní době, kdy už je většina věcí digitalizovaných, tak to samozřejmě trochu ztrácí ten původní důvod a tu pointu, ale nicméně máme to archivované.
Jak jsem říkala, ten písemný materiál, tak to jsou ty osobní doklady. Tady máme takzvanou cikánskou legitimaci, rodné a křestní listy, tady třeba Romano Lil, zpravodaj Svazu cikánů a Romů z přelomu 60. a 70. let 20. století. Těch vyšlo několik čísel a počítáme tento zpravodaj vlastně k prvním psaným výstupům v romském jazyce, protože je dobré si uvědomit, že romština byl jazyk tradovaný ústně, vlastně bez písemné fixace, která nastupuje až ve druhé polovině 20. století. Takže v tom obrodném procesu, kdy se ustanovil Svaz cikánů a Romů, vlastně řada takových jako tvůrčích a třeba i vzdělanějších Romů zjistila, že je romské možné psát, že je možné psát, což řadu z nich do té doby vlastně vůbec nenapadlo a snažili se vždycky psát česky. Tady je jeden z těch odznáčků, typický motiv housle a kůň. Tak, pak tam máme fond sebedokumentace, který obsahuje zhruba tisícovku předmětů. Jsou to nejrůznější typy písemností, pocházející z činnosti Muzea romské kultury, propagační materiály k akcím, návštěvní knihy, externí tiskoviny informující o činnosti muzea, dokumenty z období zakládání muzea z počátku 90. let 20. století, různé diplomy a ocenění. Protože, jak říká naše paní ředitelka, když nebudeme dokumentovat svoji činnost my, tak nikdo jiný to za nás neudělá. A s tím způsobem má pravdu, i když se přiznám, že fond sebedokumentace je poměrně ojedinělý i na muzejní poměry. V žádné jiné instituci jsem, pravda, podobný fond nezaznamenala. Ale je to důležité, protože samozřejmě to muzeum je unikátní, takže si jistou péči o svou minulost a historii zaslouží. Dostáváme se k ohlasům romské kultury v kultuře majoritní, což je zhruba 400 sbírkových předmětů. Jsou to výrobky či umělecká díla neromských autorů, které mají představovat typické Romy, či se odkazují na romskou kulturu, na pokrmy, na styl oblečení, reklamní předměty, talíře, výšivky, sošky, loutky, maškarní masky, ale dokumentujeme v těchto ohlasech i takové, řekla bych téměř až bizarnosti, to znamená sklenice se všemi pikantními, původně s pikantními omáčkami, které se jmenují cikánka nebo cikánská omáčka nebo obal od cikánské pečeně. Takže to jsou už takové spíš, nechci to nazvat přímo výstřelky, ale jsou to takové kuriozity. Ale samozřejmě obsahuje to i starší a hodnotnější předměty, třeba různé sádrové či keramické sošky z 19. a první poloviny 20. století, které představují typické cikány, když to řeknu tedy, s jejich nezbytnými atributy. Tady máme přesně takovou pěknou dvojici cikánka. V takovém, řekla bych, španělském stylu. To bylo vlastně všechno k těm dům, jejich výčet, ale v muzeu se nachází i poměrně pozoruhodná a rozsáhlá knihovna, která čítá na 11 000 knihovných jednotek, včetně periodik. Můžete se na obsah knihovny podívat přes odkaz na online katalog na webových stránkách Muzea romské kultury. Knihovna shromažďuje romskou a romistickou literaturu, která vyšla v češtině, romštině, ale i dalších světových jazycích. Jsou to knihy mapující historii, kulturu, umění a životní styl Romů v České republice i ve světě, romskou poezii, pohádky, prózu, písňové texty, odborné studie i nejrůznější diplomní práce. Knihovna odebírá vybraná romská periodika, vycházející v Čechách i v zahraničí. Tady jsem vybrala obrázek, to je pohled vlastně do naší studovny, kde je možné knihy nebo i sbírkové předměty studovat a jak vidíte,
Jsou tam vystavené knihy z produkce muzea, ale je vyzdobená knihovna vlastně i našimi sbírkovými předměty, výtvarnými díly. Tady to jsou právě díla Rudolfa Dzurky. Takže to je takové inspirativní prostředí. Takže když to zopakuji, proč jsem vlastně tak poměrně široce představovala sbírkové fondy muzea, tak je to proto, že odborná činnost muzea spočívá, v tomto případě tady Muzea romské kultury, ve vytváření sbírky vypovídající o duchovní a hmotné kultuře a historii Romů a Sintů. Muzeum romské kultury pečuje, třídí, eviduje a vhodně ukládá sbírkové předměty. Samozřejmě je také prezentuje odborné i širší veřejnosti prostřednictvím publikací, výstav, přednášek, vzdělávacích aktivit a řady dalších kulturních programů. Chtěla bych se zastavit u aktuálních témat výzkumu muzea a tady jsou v současné době dvě nejsilnější témata, což kaust Romů a Sintů a zpracování pozůstalosti docentky Mileny Hipšmanové. Holokaust Romů a Sintů může mít řadu přívlastků. Můžeme ho označit jako neznámý, protože dlouho se o něm nevědělo v majoritní společnosti. Samozřejmě holokaust ve smyslu židovský holokaust známý byl, ten romský téměř vůbec. Můžeme ho označit i jako zapomenutý, byť sami Romové na něj nikdy nezapomněli, ale nemluvili o něm, a to ani v nejužším rodinném kruhu. A nebo ho také můžeme nazvat vytěsněným, protože i řekněme obyvatelé z majority, kteří bydleli poblíž cikánských táborů v Hodoníně u Kunštátu a v Letech u Písku, tak ty samozřejmě věděli, že tam ta situace není dobrá. A to navzory tomu, že tam sloužili čeští četníci a vědělo se to místním obyvatelstvu, ale vytěsňovali to jak za války, tak po válce. Je to jako dlouhodobý problém vytěsňování holokaustu Romů a Sintů. My romský holokaust dokumentujeme v takzvaném orálně historickém souboru, což jsou nahrávky, nebo těch nahrávek je víc, ale máme evidováno zhruba 100 pamětníků romského holokaustu a jejich potomků. A dokumentujeme je v audio a videonahrávkách a některých trojrozměrných předmětech, které patřily přeživším holokaustu. A to obsahuje jako řadu dokladů. Počítáme k tomu orálně historickému souboru. V posledních 2 letech vznikla taková interní databáze, kdy máme vždycky jméno, přezdívku, protože to je typické pro romskou kulturu, že Romové si z nejrůznějších důvodů dávali i několik jmén. Měli takzvané cikánské jméno, pak měli jméno, pod kterým vystupovali, když jednali třeba z úřady. Takže to je také docela detektivní činnost. Všechny ty Daniely, Horváty, Holomky, Murky, Lagriny správně přiřadit, Vrby samozřejmě, jsou nejtypičtější jména. Takže máme takovou šikovnou Excelovou tabulku, kde je vždycky jméno, je k tomu přiřazeno číslo video nebo audio nahrávky, případně odkaz na sbírkový předmět jeli. K tomu máme ještě poznámky, jestli máme vypořádán na autorská práva, jestli k tomu máme licenci, jestli to můžeme zveřejnit. A pokud ano, tak jakou formou, jestli musíme anonymizovat toho pamětníka. A další poznámky. Je to soubor, vlastně ten orální historický soubor vznikal již od 80. let 20. století, kdy naše současná paní ředitelka psala svoji diplomní práci, magister na téma romský holokaust a pořizovala vlastně první
nahrávky, kdy ještě ti pamětníci žili, tak pořizovala rozhovory s nimi. A tím dala, byť samozřejmě to nemohla tehdy tušit, základ tady toho souboru. My máme v plánu s tím souborem dál pracovat, dokládat k těm pamětníkům a jejich potomkům další životopisné údaje, další vlastně materiály, které se o nich zmiňují, které vyprodukovala vlastně státní správa. A výsledkem toho bude veřejně přístupná online databáze, ale za několik let. Já předpokládám, chceme to propojit s databází obětí, kterou tvoří Institut Terezínské iniciativy. To je databáze obětí tedy židovského holokaustu, ale oni se zabývají i tím romským holokaustem, takže my doufáme, že to propojíme. A momentálně jsme si požádali o grant Národní fond obětem holokaustu, OH, naše oblíbená zkratka, a zrovna dnes mi přišel e-mail, že jsme ten grant získali, takže na tom budeme moct v dalším roce až v dvou letech pracovat, což je prostě dobrá zpráva, protože to má velký společenský význam. Samozřejmě my ten orální historický soubor použijeme i v připravované expozici v památníku holokaustu Romů a Sintů v Čechách v Letech u Písku, jehož stavbu muzeum připravuje v současnosti. A samozřejmě použijeme to i pro takovou tradiční muzejní záležitost, jako je publikace, která se jmenuje To jsou těžké vzpomínky, první díl. Ten momentálně paní ředitelka připravuje k vydání, měl by být na začátku příštího roku, je to taková jako velmi monumentální publikace, několika set stránková, a ta je založená právě na těch vzpomínkách, autentických vzpomínkách přeživších holokaustu a jejich vlastně potomcích. Je to, ta publikace bude takový doplněk již vydaným právě vydanému CDčku a DVDčku, a navíc plánujeme ještě další díl této publikace, který nás zavede vlastně za hranice protektorátu, protože ten první díl se týká předválečného a válečného života Romů v protektorátu, a ten druhý díl vlastně bude směřovat do těch táborů, koncentračních táborů vlastně za hranicí protektorátu, ať už to byl Auschwitz-Birkenau, Ravensbrück a další. Je to takové velmi těžké téma, rozhodně to nejsou věci, které bych doporučovala číst si před spaním, ba právě naopak, ale je to opravdu jako společensky velmi, velmi důležité připomínat romský holokaust. Takže to je jedno z těch hlavních témat, kterými se muzeum v současnosti zabývá, ať jsou to kolegové historici, nebo knihovnice, dokumentátorka, ostatně i kurátor fotky je v tom zapojen, i kurátoři videa a audia v rámci nahrávání vlastně Bond Digital. Takže skutečně na tom pracují všichni, nebo téměř všichni odborní pracovníci muzea. Dalším tématem, které je poněkud, řekněme, méně pochmurné, je zpracování pozůstalosti docentky Mileny Hipšmanové, což byla zakladatelka romistiky, československé romistiky. Ona založila a byla vedoucí vlastně i oboru romistika na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze od roku 1991. Ona původně byla to vystudovaná indoložka, dlouholetá vysokoškolská pedagožka. Ona se velmi i angažovala ve svazu cikánů a Romů v minulém století. Publikovala jako neuvěřitelné dílo právě o romštině, různé slovníky, ale vydávala básně, povídky, inspirovala řadu vlastně romských autorů k vlastní tvorbě, dělala editorku, spolupracovala na řadě rozhlasových a televizních pořadů,
vlastně byla to taková neúnavná propagátorka vlastně romštiny, romské kultury. Měla mezi Romy řadu přátel, jezdila v 70. letech do terénu na Slovensko, kde dokumentovala, nahrávala, fotila. A když v roce 2005 se stala obětí autonehody, tak vlastně její pozůstalost přešla do Muzea romské kultury, protože ona s muzeem i velmi intenzivně spolupracovala od těch 90. let. Takže máme v muzeu její knihovnu, různé podklady k té publikační činnosti, osobní materiály, fotografie, je toho opravdu hodně. A v letošním roce a na příští rok máme projekt na zpracování této pozůstalosti. Podpořila nám to americká nadace Bader Philanthropies. A to samotné zpracování nedělají moji kolegové muzejníci, ale dělají to právě kolegové z filozofické fakulty. Je to čtyřčlenný vlastně tým romistů, romistů historiků, romistů literárních badatelů, z nich vlastně všichni, jsou to tři ženy, jeden kolega, jsou právě přímými žáky paní docentky Mileny Pšmanové, takže k tomu mají i velmi osobní vztah. Takže pro ně to je i radost a musím říct, že někdy v přemíře administrativních záležitostí jim tento výzkum jako velmi závidím. Ale jsem ráda, že to bude samozřejmě zpracované. S tou pozůstalostí souvisí i fotografická kolekce, kterou nafotil Vladimír Soup, což byl vlastně v 70. letech spolupracovník Mileny Hipšmanové. A před zhruba 2 lety on vlastně oslovil muzeum a 2 kufry plné fotografií. A než se s námi nechtěl až tak moc jako až s námi tak komunikovat, ale nakonec kolegové ho rozmluvili, byli tam, myslím, tak tucetkrát na různých rozhovorech, nechali si popsat fotky, vysvětlit si vztah vlastně s paní docentkou, takže z toho vznikl moc pěkný výzkumný záměr. A já doufám, že jak bude zpracovaná jak ta pozůstalost, tak i ta fotografická kolekce, takže z toho bude určitě pěkná výstava, odborné články, možná i katalog, na to se opravdu těším, až se s tím kolegové vypořádají. Takže to jsou 2 takové výzkumné úkoly, které nás momentálně provázejí. Samozřejmě muzeum má za sebou během těch téměř 30 let i řadu publikačních záležitostí. Vydáváme takzvané sbírkové katalogy, to znamená katalogy, které nejsou vztažené k aktuálním výstavě nebo aktuálním výstavám, ale k právě k těm sbírkovým fondům. Takže třeba v roce 2005 jsme vydali katalog k výtvarnému umění, v roce 2007 k textilu a šperku. Tradiční řemesla přišla na řadu v roce 2008. Plakáty a pozvánky 2014 a opravdu velmi pěkný katalog, který doporučuji vaší pozornosti, tak to je takzvaný Poklad Romů a Máry Somnaka, Tajemství romského šperku. A ten je tak na pomezí toho sbírkového katalogu a katalogu k výstavě, protože Tajemství romského šperku byla i velmi krásná výstava, velmi navštěvovaná, jedna z těch nejatraktivnějších, které muzeum během své činnosti vlastně zrealizovalo. To mělo opravdu velký mediální dosah. A pak jsou to opravdu už typické muzejní záležitosti, katalogy k výstavám. Jak už jsem zmiňovala dílo Míly Doleželové, takže to jsou plátna pro velké oči, cikání v díle Míly Doleželové z roku 2010, Století pohrom, Století zázraků Rudolfa Dzurka, to jsou z roku 2014, to jsou ty obrazy ze Skleněné drti. A také už o něm byla řeč, o romském všeumělovi Andreji Peštovi, takže Andrej Pešta o fotky, jeden z těch nejnovějších katalogů z roku 2017 pod právě autorským, za přispění autorského týmu Jana Horvátová, Adam Holubovský, to je kurátor fotky,
Tomáš Pospěch, teoretik výtvarného umění a fotografie, kolega Dušan Slačka, historik, Milada Závodská, rumistka a Jana Habrovcová, také rumistka. Právě kolegyně Závodská, Habrovcová, teď již bývalé kolegyně, zpracovávají tu pozůstalost Mileny Hipšmanové, takže se nám to v tom muzeu tak pěkně promítá. Muzeum nevydává jenom katalogy, ať i sbírkové nebo výstavní, ale i odborné monografie, jeden příklad za všechny, tak od autorského trojlístku Helena Sedílková, Dušan Slačka a Milada Závodská, publikace Aby bylo s námi počítáno, s podtitulem Společensko-politická angažovanost Romů a snahy o založení romské organizace v poválečném Československu. Evidentně stručnější název už to mít nemohlo. To vyšlo v roce 2018 a je to publikace na téma geneze vzniku romských organizací Svaz cikánů Romů a Svaz cikánů Romov na Slovensku. A je to vlastně jeden z příspěvků k poznání etnoemancipačního romského hnutí a objevují se tam právě ty významné postavy, jak z rodiny Holomkovy, ale i právě třeba postava Mileny Hipšmanové, Eleny Lackové a dalších, takže to také vřele doporučuji. Ke stálicím muzejní činnosti patří Bilten Muzea romské kultury, který vychází od roku 1992, to znamená téměř od začátku existence muzea. Je to odborný romistický časopis, i když původně to byla kombinace výroční zprávy a nějakých odborných textů, recenzí. Nicméně od roku 2014 je to recenzované periodikum, což znamená, že byl minimalizován vlastně prostor pro výroční zprávu ve prospěch odborných textů. Tady to je titulní strana letošního čísla, které vyšlo v říjnu letošního roku. A zabývá se mimo jiné, je tam článek kolegy historika Smosala, Jiřího Smosala, o útěcích z leckého tábora, myslím tedy cikánský tábor Lety u Písku, a některé strategie, které vlastně ti uprchlí Romové využívali, aby přežili na svobodě, protože to, že ono z toho tábora zdá se nebylo až tak těžké uprchnout, ale bylo těžké vlastně přežít na té svobodě, protože samozřejmě již tehdy nebyly jaksi podporování majoritním společenstvím, takže většina z nich nakonec byla chycena a zemřela, ať již v Letech, v táboře v Letech u Písku nebo později v některém z dalších koncentráků. Ale je tam vlastně i jeden příběh s dobrým koncem, kdy se pomocí nejrůznějších strategií jednomu, ale jako dobře situovanému, před válkou dobře situovanému Romovi povedlo ten útěk dovést do zdárného konce, získat falešné doklady a zbytek války přežít, tuším, na česko-polské nebo slovensko-polské hranici. Takže to je jenom jeden z příkladů té letošní publikační činnosti. Výkonnými redaktory Biltenu Muzea romské kultury jsou kolegové Dušan Slačka a Milada Závodská, to znamená historik a romistka. Samozřejmě recenzované periodikum znamená, že máme i redakční radu, jejíž mám to potěšení být součástí. Takže to je taková jedna z těch muzejních radostí, ale i samozřejmě zatím téměř vždy půlroční práce kolegů. Pochopitelně ta péče o sbírky a sbírková činnost je nejlépe vidět a nejlépe se prezentuje formou krátkodobých výstav. V podstatě jenom takové malé upozornění, když muzejníci mluví o expozici a o výstavě, tak expozice je prostě trvalá záležitost, stálá muzejní expozice. Někdy se používá i sbírková expozice, ale to mi přijde jako nesmyslné, protože když muzeum
ať již tvoří expozici nebo výstavu, tak se předpokládá, že ji tvoří ze svých sbírkových fondů nebo případně z zápůjček, ale ty sbírky tam musí být obsaženy, protože jinak to je panelovka a tu může dělat kdokoliv, včetně, já nevím, třeba univerzity, knihovny, jo, neobsahuje toto muzejní gro. Takže expozice znamená, že to je prostě na delší dobu, nejméně 5 let, ale jako typicky je to těch 10-15 let, je potřeba expozice ale nějakým způsobem refreshovat, protože jak technologicky, tak morálně i faktograficky dožívají. V Muzeu romské kultury je expozice právě již v některých částech téměř 15 let stará, Příběh Romů, která dokumentuje historii Romů od příchodu z indické pravlasti až po tragické události romského holokaustu v polovině 20. století a končí vlastně i připomínkou té poválečné historie Romů v Československu, to znamená návrat těch několika desítek, stovek, více jich nezachránilo z těch cikánských táborů, a příchod Romů ze Slovenska v rámci budování, v rámci takové toho budovatelského etosu v přelomu 40. a 50. let. Násilnou asimilaci, což byla program vlastně komunistické strany Československa, až po ten obrodný proces 60. let a vznik svazu cikánů a Romů. A končíme vlastně po roce 2000 v expozici, kdy to připomínáme takovou koláží vlastně mediálních ohlasů na Romy. Vlastně jsou to takové ty stereotypy, jak je o Romech v médiích velmi často hovořeno nebo prezentováno. A samozřejmě, když to je expozice, to znamená, že to je opravdu něco budované i s tou myšlenkou, že to tam bude více než 5 let, když to výstavy, tak ty jsou většinou na mnohem kratší dobu, maximálně tak na 2 roky, ale spíše na rok nebo půl roku. A muzeum za svoji existenci má na svědomí jako řadu velmi pěkných výstav. Z roku 2005 je to třeba připomenu Svět očima Romů, 2006, tak ta využila, co to máš na sobě, tak ta využila právě fond textilu, takzvaně vyvětrala depozitář textilu. Plakáty se představily na výstavě z roku 2008 Cikán Saňa převelice ljubí. 2014 následovala výtvarná výstava Století pohrom, Století zázraku Rudolfa Dzurka. 2015 a možná přijede na koze. To je k této výstavě je ta fotografie, kterou vidíte. A je to o dílu řezbáře a výrobce hraček Matěje Holuba. V roce 2016 následovala ta jedna z nejúspěšnějších a nejkrásnějších výstav, nejatraktivnějších poklad Romů a Máre Somnaka, tajemství romského šperku. 2018 je zmiňovaný Andrej Pešta, Mire Světy, Věty Andreje Pešty, fotografická výstava. A v roce 2019 byla otevřena Lavutara, to je romský hudebníci, cestami romských muzikantů a jejich písní. A ta je vlastně k vidění ještě v současnosti, kdy ji můžete navštívit Muzeu romské kultury a i když už spěje do svého finále, protože ji budeme derniéru plánujeme na polovinu února příštího roku. V podstatě ta práce se sbírkami se ale nevyčerpá jenom tím, že je vystavíme v nějakém kontextu, v nějaké výstavě. I doprovodný a kulturní program k výstavě vychází vlastně z poznání sbírkových předmětů. Hodně dobře je to vidět u té výstavy aktuální Lavutara, hudebníci, kdy k ní v roce 2019 bylo spuštěno hudební léto, to byla řada koncertů, protože ta výstava nejenom připomíná historii romské hudby, co víme o její minulosti, jak vznikala, jaké měla podoby, žánry a podobně, ale věnuje se i brněnské hudební scéně, to znamená hudebníkům z rodin Bagárovců, Horvátovců a dalších. Ostatně máme tam jeden z kurátorů,
byl romský hudebník a skladatel, takzvaný český John Lennon, pan Gejza Horvát. Ten mimochodem i vystupoval v rámci doprovodného programu, měl řadu dokumentovaných prohlídek, velmi fascinující jeho pohled. Takže i z toho poznání, které za tou výstavou je, těch několik let dokumentace a studia, vycházel i ten program, ať už to bylo hudební léto, nebo odstartovalo v roce 2019 takzvaná Summer Stage, na kterou jsme letos navázali, Summer Stage 2, což bylo šest koncertů nebo dvojkoncertů v rámci letního programu července a srpna. Jak říkám, zrealizovalo se řada komentovaných prohlídek s kurátory, s autory, ať to byl Matyáš Dláb, nebo pan Gejza Horvát, nebo Zdeněk Andrš. A teď plánujeme, byť v online prostředí, bez účasti diváků, návštěvníků, vánoční koncert 15. prosince se uskuteční od 17 hodin a zahraje nám trio Vlasák a kvartet Romana Horváta. A mám tady fotografii sbírkového předmětu, což je CDčko Django Reinharta, což byl kytarista, skladatel a on proslavil takzvaný synthy jazz. A právě trio Vlasák se specializuje na tvorbu Django Reinharta a toho žánru synthy jazzu. Takže tady se nám to krásně prolíná. A jinak kvartet Romana Horváta. Roman Horvát je zakladatel známého uskupení Terne Čave. Takže práce se sbírkami je opravdu velmi rozmanitá a ten výsledek té odborné činnosti, toho poznání, protože samozřejmě sbírkový předmět je potřeba nejenom vybrat a zaevidovat takzvané v prvním stupni, to pak získá předmět přírůstkové číslo a je zapsán v přírůstkové knize, kde je ten nejjednodušší, nejzákladnější popis, co to je, z čeho to je, jak to bylo získáno, jak je to staré. A pak samozřejmě následuje mnohem důkladnější popis, takzvané evidenci druhého stupně, kdy předmět získá evidenční číslo a je tam uveden vlastně všechno v té kartě předmětu, když si to představíme v nějakém databázovém systému, jsou uvedeny všechny informace, které k předmětu máme, odkazy na další předměty, s kterými to souvisí, i možnosti představení, jsou tam samozřejmě i údaje, pokud už byl předmět restaurován, konzervován, jestli byl vystaven, jestli byl zapůjčen. Muzea pracují většinou s nějakými databázovými systémy. My máme takzvaný DEMUS a vím, že řada krajských muzeí přešla na takzvaný Muzaion. Ale existují i další z těch starších, třeba Bach. Já vím, že ministerstvo připravovalo v jednu chvíli databázový systém s poetickým názvem Elvis, ale to, myslím, úplně nedopadlo. Ale říkám, veškeré to poznání, které my soustředíme k tomu předmětu, potom využíváme ve výstavní, publikační a další činnosti. Takže skutečně celá odborná činnost muzea, jakéhokoliv muzea, ne muzea romské kultury, opravdu stojí na kvalitním sbírkovém fondu, který je nutné neustále doplňovat. Potom se nejenom třeba získávat nákupy nějaké starší předměty, třeba starší výtvarná díla, ale dokumentovat současnost, což je jako velký úkol a to všech muzeí vlastně co, jakým způsobem, jakým nejpravdivějším způsobem vlastně reprodukovat současnost, protože samozřejmě v ideálním případě sbírky potom reprezentují, nebo měly by reprezentovat celou tu šíři lidských aktivit. Vlastně ten svět, náš svět by měl být ze sbírek potom. Nich můžeme vlastně složit, můžeme ho tak dokumentovat, což je samozřejmě velká role muzeí a existuje k tomu řada teoretické literatury a je to velmi jako komplikovaná záležitost a těžko říct, jestli to děláme dobře, protože to se ukáže samozřejmě až za nějakých 10-20 let. Tak je to zatím ode mě všechno. Děkujeme moc za zajímavou prezentaci.
Je tady několik otázek od studentů, které bych vám teď tedy položila. Děkuji, já musím říct, že jsem ráda, že tam ještě někdo je, protože jak přednáším jako do prázdného monitoru, tak aha, je to pro mě jako úplně bizarní situace. Tak jsem si říkala, jestli jsem všechny neodradila, neodhlásili se. Ne, jsme tady všichni. Tak super. Tak jo, první otázka. Jakým způsobem vybíráte umělce, kteří u vás pořádají výstavy? My nevybíráme umělce, kteří pořádají u nás výstavy. My pořádáme výstavy. Jo, ten vztah je přesně opačný. Myslím, že takhle to možná bylo vymyšleno, nešťastná formulace. Jo, to se může stát. Je to právě... U nás je to, respektive Muzeum romské kultury, tak co se týče umělců, tak tam je to poměrně jednoduché. Jo? Tam to kritérium je, že bude to umělec romského původu, anebo se zabývá romskou tématikou. Jo, s tím, že ten umělec romského původu samozřejmě nemusí se zabývat jako ve svém díle romskou tematikou, tam stačí, že má romský původ. Ale samozřejmě, protože řada speciálně teda romských umělců z těch starších generací byly samoukové, je to incitní umění, jo. Takže tam je ta, řekněme, výtvarná kvalita někdy poněkud diskutabilnější, ale má to samozřejmě jinou hodnotu, třeba dokumentační a tak. Takže my nejsme galerie výtvarného umění, a takže u nás je to jako dané tím, co se týče teda umělců. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázka, setkali jste se někdy vůči projevům nenávisti vůči vašemu muzeu? Musím říct, že ano. Bylo to asi ta největší vlna, řekla bych, nejen nesnášenlivosti, ale i vlastně až nenávisti, přišla v souvislosti s odkupem velkokapacitního vepřína v Letech u Písku, který byl vybudován na místě toho cikánského tábora, tak vzhledem tomu, že naše paní ředitelka doktorka Jana Horvátová je nejenom ředitelkou muzea, nejenom zasloužilou historičkou muzejnicí, ale i významnou romskou osobností, která vždycky aktivně vystupovala vlastně na straně toho, že se vepřín musí, že ho stát musí vykoupit, že musí být zlikvidován, že je potřeba jako uctít ty oběti romského holokaustu, tak v okamžiku, kdy se ten odkup realizoval, tak muzeum a jeho zaměstnanci tedy čelili jako téměř bych řekla nenávistné kampani. Protože v tom je ta role Muzea romské kultury trochu specifická, že v podstatě, i když jsme státní organizace, tak máme jistou vlastně aktivistickou roli tady v tom ohledu, protože se snažíme samozřejmě zbližovat tu romskou menšinu s majoritní společností. A přiznám se, že jsou samozřejmě chvíle, kdy není ráda ani jedna strana v podstatě. Jo? Že pro Romům se zdá, že pro ně neděláme dost a majorita si zase obvykle myslí, že pro ně děláme až moc. Takže jako je to takové neustále balancování. Ale rozhodně to, musím říct, že alespoň pro mě ta práce otvírá neuvěřitelně oči, rozšiřuje moji toleranci, moji trpělivost v některých případech. Takže doufám, že ze mě bude i o malinko lepší člověk třeba. A jsem možná idealista. Dobře, děkuji za odpověď. Další otázka, jestli k vám chodí jako návštěvníci i Romové poznávat svoji vlastní historii? Ano. A dokážete říct, kolik, nebo to, tím vlastně plynule navazuju ještě další otázkou, která je související. Jaké procento návštěvníků je romského původu, jestli to dokážete odhadnout, tak vlastně kolik návštěvníků přichází z majority, kolik vlastně z té romské komunity? Tak návštěvníků jako úplně na procenta to nemáme spočítané. My se návštěvníků neptáme na jejich původ samozřejmě. Ani to nikde neevidujeme. Ale samozřejmě návštěvníků z majority je z logiky věci víc, protože k nám
nebo velké procento naší návštěvnosti tvoří prostě školní skupiny, protože pořádáme řadu edukačních aktivit. Je pravda, že tomu já jsem se zase přednášce nevěnovala, protože muzejní pedagog nejsem a nemám potřebu jako kolegyním do toho fušovat. Ale máme i programy právě založené nebo zaměřené na lidskoprávní tématiku. Takže to jsou školní skupiny, jsou to seniori, je to řada cizinců vlastně z celého světa, takže jako těch romských návštěvníků bude prostě jako méně. Ale chodí a většinou jsou jako příjemně překvapeni a musím říct, že jsou takový jako vděční, že oni se strašně rádi vrací. A navíc my se snažíme jako vychovávat si i návštěvníky z řad Romů tím, že 15 let do loňského roku fungovalo v muzeu projekt doučování, kdy se doučovaly romské děti, které se vlastně doučovaly jako to, co potřebovaly, já nevím, češtinu, matiku, jazyky, ale právě docházely do muzea a vlastně za odměnu, když se dobře učili, když to mělo výsledky, když se pravidelně zúčastnovaly školní docházky, tak potom jim kolegyně připravovaly jakoby muzejní projekty a návštěvy výstav a dělali s nimi workshopy a hudební a různé taneční, takže jako jsme si tím vychovávali vlastně další návštěvníky z řad Romů. Ale bohužel z kapacitních důvodů jsme to museli předat v letošním roce spřátelené organizaci nízkoprahové DROM. Ta sídlí ostatně stejně kousek od nás na Bratislavské, jinak DROM je romský cesta. A jestli je tam otázka, jestli umím romsky, tak neumím. Taková otázka tady není, ale... Nejsem jistá, ale pochytila jsem, řekněme, za to poměrně krátké působení jako několik výrazů, takže umím pozdravit a jako takových pár frází jako ovládám. No. Dobře, děkuji moc za odpověď. A s tím se teda možná dostáváme k další otázce studentské, jestli v rámci muzea pořádáte nějaké kurzy romštiny nebo nějaké akce na podporu tady toho jazyka? Teď v současnosti ne, ale muzeum jako několik let po sobě organizovalo kurzy romštiny, ale teď momentálně nemáme ve stavu romistu, bohužel. Většinou to byla pozice romista, knihovník, ale momentálně to nemáme obsazené, máme na půl úvazku prostě standardní mladou kolegyni knihovnici. Ale máme samozřejmě externí spolupracovníky právě z filozofické fakulty. Ale jako také jsem si říkala, že bychom to měli obnovit a měla jsem i nějaké plány, ale musím říct, že koronavirus v letošním roce zasáhl i do těchto plánů. Ale doufám, že se to třeba příští nebo přes příští rok podaří, protože by určitě zájem byl. Je pravda, že já mám mezi kolegy jako rodilé mluvčí, ale ti zase nemají pedagogické zkušenosti, takže zase nemůžou učit. No. Dobře, děkuji za odpověď. Další otázka. Jak jste se vypořádali s aktuální situací ohledně pandemie koronaviru? Přesunuli jste například své aktivity více do onlineu? Je to přesně tak. Jako většina muzeí jsme se snažili přesunout jako maximum, co šlo do onlineu, ať už formou kvízů, záznamů. Pořádali jsme i koncerty vlastně online. A to ten první hned na 8. dubna na Mezinárodní den Romů. Ale myslím si, že se nám povedlo třeba docela unikátní projekt, kdy jsme během Summer Stage, což byl teda vlastně koncertní nebo série koncertů v létě, 6 koncertů, tak jsme ke každému koncertu, který byl ve čtvrtek během dne, spustili nový díl muzejního podcastu. Natočili kolegové, nakonec jich nebylo 6, protože jsme měli nějakou více témat, máme jich 8 a máme 8-dílnou sérii muzejních podcastů na téma Cesta k Leckému památníku. To si myslím, že se nám, že jako v tomhle nám může jako málo kdo konkurovat s kolegů muzejníků. Ne, že by nikdo žádný podcast nenatočil, ale jako my jsme do toho šli fakt jako v létě naplno. A máme tam právě k historii romského holokaustu, kdy mluví vlastně přeživší. Mluví tam historici, nebo vyjadřují se historici, aktivisté.
Máme tam zdokumentovanou v jednom tom podcastu i vlastně architektonickou soutěž, z níž vyšel návrh na nový památník. Naše paní ředitelka mluví o tom, jak vzniká životní dílo, to znamená ta kniha, to jsou těžké vzpomínky. Takže jsme se pokusili vlastně překročit svůj stín a udělat něco, co jsme nikdy neudělali, takže jsme se vydali cestou jako muzejních podcastů. A ujala se toho moje kolegyně, šéfka PR a Alice Zigmund Hráková. A má z toho tak dobrý pocit, že to chce přihlásit i na muzejního Oscara do Glorie Musealis. A takže já doufám, že to bude úspěšné, protože si to rozhodně zaslouží, ale samozřejmě na mě pak bude to zadministrovat. No, všechno má vždycky nějaký rupalíc. Dobře, děkuji moc. A další otázka, jaké jsou požadavky na zájemce o práci ve vašem muzeu? Vyžaduje se i znalost romské kultury, či případně zkoumáte, jaký vztah má daný zájemce o pracovní pozici, jaký vztah daný zájemce o pracovní pozici k Romům zaujímá? Samozřejmě my hledáme široké spektrum, jo? Máme v muzeu zastoupené široké spektrum oboru, abych tak řekla. My tam máme samozřejmě provozní zaměstnance, ekonomy a pochopitelně odborníky, to znamená muzejníky, ať už jsou to historici, etnologové, muzikologové a další. Takže to záleží vlastně od povahy té profese, té dané pozice. A nevyžadujeme romistické vzdělání, i když by to bylo samozřejmě někdy fajn, ale těch romistů nevychází ze školy tolik, abychom si mohli vybírat. Takže a co se týče vztahu k romské historii, k romské kultuře, tak my většinou to ti zájemci i deklarují, že mají kladný vztah k historii a kultuře Romů, že jich chtějí poznat. A myslím si, že k nám někdo, kdo by jako neměl vlastně kladný vztah k romské menšině, tak si myslím, že by se ani nehlásil. Jako přiznám se, že se neptáme na pohorodech, jestli dotyčný je rasista nebo ne, my tak nějak předpokládáme, že není. Že potom opravdu nechápu, proč by dělal jako v našem muzeu na Bratislavské. Ale mohlo by to být, jako, to netuším. Jako. Tak někdy možná nevím, že bychom zaměstnali jako někoho s těmito sklony, no. To dává smysl. Dobře, děkuji moc za odpověď. Teďka s tím asi souvisí další otázka, jestli nabízíte nějaké odborné praxe nebo stáže pro studenty vysokých škol? Mm-hmm, ano. A u nás my pořádáme nebo spolupracujeme s Filozofickou fakultou Masarykovy univerzity, pořádáme vždy v letním semestru kurz Historie a kultura Romů, který se odehrává přímo, se odehrávají přednášky přímo v našem muzeu a přednáší moji kolegové. A je možné u nás absolvovat i, součástí tohoto kurzu je teda i praxe, ale je možné u nás absolvovat i praxi nezávisle na studování tohoto kurzu. A mám tam teď asi 3 praktikantky vlastně z Masarykovy univerzity, většinou tuším etnologie. Takže ano, a my jsme rádi. Dobře, tak děkuji za... Musím říct, že jestli má někdo zájem, tak to my dokážeme jako zaměstnat téměř neomezené množství praktikantů. My jsme rádi, že nemusíme platit. Tak, ale můžu slyšíte, kdo má zájem. Ale můžu garantovat, že opravdu naši praktikanti se dostanou k té skutečné muzejní práci, jo? Že tam nepřenáší papíry nebo nedělají jo, nějaké pomocné kancelářské síly, to nepotřebujeme, ale skutečně se dostanou i k té práci se sbírkami. Po nějakém drobném zaučení. Tak jo, tak jestli někoho teda zajímá praxe v Muzeu evropské kultury, tak se může hlásit. Určitě na můj e-mail a není problém. Dobře, tak já děkuji za odpověď. A další otázka. Existuje ve vašem muzeu nějaký projekt týkající se digitalizace? Pokud ano, jakým způsobem vybíráte artefakty, které zdigitalizujete jako první? My digitalizujeme poměrně masivně, ale než jsme digitalizovali vlastně tu pomocnou evidenci, třeba staré příruskové knihy z 90. let,
A digitalizaci jako takovou, tak jsme, je z velké části zdigitalizovaný, nebo z nějaké, no z velké, to ne, asi neumím říct, ale z nějaké části je digitalizovaný fond fotky a pohlednic, protože to je prostě jednodušší digitalizovat 2D. A co se týče digitalizace 3D předmětů, tak to je obtížnější a přiznám se, že mnoho takových předmětů ani zdigitalizovaných nemáme, protože na to nemáme ty správné přístroje. A oni se samozřejmě objevují různé projekty, různé firmy to nabízejí, ale ještě jsme tu spolupráci správnou nenavázali. Protože vím, že probíhala řada třeba v krajských muzeích, byla taková vlna digitalizační a to spočívalo v tom, že kolegové vybrali vlastně to, co si mysleli, že je nejhodnotnější nebo nejatraktivnější a chtěli s tím nějakým způsobem dál pracovat, tak se to zdigitalizovalo. Byly z toho prostě miliardy dat, s kterými se velmi obtížně pracovalo a v podstatě to sice je zdigitalizované, ale já mám pocit, že to je v podstatě nepoužívané. Jo. Takže my jsme cestou digitalizace těch 2D věcí a s tím potom ovšem i pracujeme. Jo, to je publikační a jiné činnosti. Takže jako, abych byla postavená teď jako před výběr, co přesně třeba z těch 3D věcí digitalizovat, tak to nejsem. Takže to neumím jako úplně odpovědět. Dobře, děkuji moc za odpověď. Další otázka. Jak probíhá akvizice ve vašem muzeu? Tak samozřejmě část toho jsou plánované akce, abych tak řekla, to je terénní výzkum, kdy se pořádají třeba cesty na Slovensko, na východní Slovensko, kde vlastně se ještě nacházejí Romové žijící přeci jenom tradičnějším způsobem života nebo kteří si živí těmi tradičními profesemi předávanými. A takže to je potom tak jako v rámci té výzkumné cesty vlastní sběr nebo nákup. Ale musím říct, že my se samozřejmě potom, co se týče třeba výtvarného umění, tak to kolegové aktivně vyhledávají vlastně a spolupracují s romskými umělci. Takže to jsou potom nákupy, nebo jsou to přímo vlastně díla vytvořená pro naše muzeum. Ale musím říct, že jako velkou část toho tvoří i dary, že nám to nosí Romové do muzea. A v některých případech jsou to takové jako drobné nákupy, takže takhle nám prodávají vlastně textil třeba po svých jako starších příbuzných, anebo třeba bič, který jejich praděda používal za první republiky a tak. Takže jsou to, ale je to klasika, jak v každém jiném muzeu, jsou to prostě dary, nákupy a vlastní sběr. To se neliší. Jenom prostě ne v každém, ne, v jiném muzeu se vám asi nestane, že prostě 5 dní před Vánoci přijde taková stařenka se šátkem po své mamince, která přežila prostě Auschwitz a vysloví nějakou částku, aby si přilepšila na vánoční nákupy. I to přináší vlastně práce v Muzeu romské kultury. Dobře, děkuji za odpověď. A další otázka je, jestli má muzeum nějaké pobočky v jiných městech nebo plánuje pobočky v jiných městech? Máme pobočky. Máme otevřenou pobočku v Hodoníně u Kunštátu, což je památník holokaustu Romů a Sintů na Moravě, což je na místě toho původního cikánského tábora. Je tam replika baráků vězňů a dozorců a infocentrum. To bylo otevřeno již loni. Doteď tam je to teda sezónní otevření. Byla tam výstava o genocidě a já pevně věřím tomu, že na jaře příštího roku otevřeme i novou expozici k tomuto tématu. A plánujeme pobočky, respektive už jsem zmínila budování památníku holokaustu Romů a Sintů v Čechách, to znamená na místě bývalého cikánského tábora v Letech u Písku, takže to bude naše nová pobočka. Zatím je ten plán tak na rok 2023, když to všechno dobře půjde, ale v stejném roce by mělo být otevřeno i Pražské centrum, to znamená Centrum Romů a Sintů v Praze, což bude kombinace, řekněme, paměťové instituce s možná i malinko s komunitním centrem, kdybychom chtěli podchytit vlastně romské a proromské pražské organizace a mladé aktivní Romy, kteří v hlavním městě působí.
Takže vlastně teď je ta jakoby docela vzrušující doba, kdy se Muzeum romské kultury mění z takového menšího nebo malého muzea, byť s národní působností nebo celonárodní působností, vlastně v středně velké až velké muzeum o 4 pobočkách. Takže teď je to jako velmi zajímavé i velmi náročné. Dobře, děkuji moc. A protože už se nám čas krátí, tak já ještě přečtu poslední otázku, která bude teda dost z jiného soudku. Jak vnímají Romové označení některých regionálních potravin, jako je například cigánská omáčka? Vadí jim toto označení nebo ne? A ono je to samozřejmě různé. Ta starší generace, ta by nikdy slovo cikán vlastně nevyslovila. Ale já mám pocit, že ta nejmladší generace, že už se na to dokáže dívat i s nadhledem. A co se týče muzejního přístupu, tak my to uchováváme ve sbírkách. Jo, jako je to ta ohlasová záležitost. Takže tak. Dobře, tak jo. Už teda nám čas vypršel, takže já bych vám ještě jednou za nás, za všechny chtěla moc poděkovat za zajímavou přednášku a hodně štěstí do budoucna dalším pobočkám muzea. Děkuji. Já moc děkuji za pozvání. Říkám, byla to pro mě jako zvláštní záležitost nemluvit k živým lidem, ale mluvit k obrazovce, takže já doufám, že to bylo alespoň pro vás zajímavé, smysluplné, že jste se něco dozvěděli, že jsem vás jako chvílemi alespoň trochu pobavila a přeju vám hodně štěstí v této nejisté době, hlavně hodně zdraví. Děkujeme vám. Shledanou. Shledanou.